Ne to je skoro, ne to je skoro. Když to on jen tak... No, dělej. Budeš to bát, to se druhou stranou. Pojď, já mám rád také... Ne, ne, počkej, já se mám. Už jít. Pojď. Vá, nevidíš, počkej. Dělej, ty se. Jako pojď. Pojď. To bude pojď, ruka. Oh!